Praha 2 představila encyklopedii o kulturně-historickém dědictví této městské části. Najdete v ní údaje o zajímavých místech, slavných stavbách, původu názvu ulic nebo o osobnostech, které se zapsaly do její historie. Vznikla vlastně díky tomu, že jsem zaznamenal velký zájem o historii, jedna, která samozřejmě kterou pozná každý, kdo chodí ulicemi, ale i z řad našich občanů jsem zjistil, že obrovský zájem na komentovaných vycházkách, na besedy o literaturu a tak dále. Publikace je dostupná v elektronické podobě na internetu. Přístup k ní tak má prostřednictvím webových stránek každý, koho zajímá historie Prahy 2. Samozřejmě knížky mají stále své místo na světě, ale nicméně, když chce člověk něco vyhledat rychle a třeba i mimo domov, mimo svoji knihovnu, přímo v terénu, v ulici, tak pak, když to lze na chytrém telefonu nebo doma u počítače, tak to má samozřejmě své výhody. A nezanedbatelnou výhodou je i to, že ty knížky se občas už doma přestávají vejít. Několik ukázek z této encyklopedie je k vidění v rámci výstavy ve sklepě Grébovka, kde byla publikace představena veřejnosti. Tady dřív byla před lety výstava fotografická. A teď nás napadlo, protože té práce na té encyklopedii je takové množství, že by se to hodilo propagovat tu encyklopedii v těchto přímých prostorách, protože přes léto je tady ohromná návštěvnost a ty lidi, když jste v té frontě, tak rádi si čtou a prohlížejí ty exponáty. Publikace se bude rozšiřovat o další hesla. Její autoři se také nechají inspirovat tipy od občanů na další zajímavá místa, která by se do ní mohla zařadit. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.